Dobré ráno, ahoj všem. Já vás tady vítám u dalšího videa. A dneska se podíváme, já vám hned řeknu kam. Minule, když jsme šli okolo Lipna, tak jsem vám ukazoval nemoc povedeně na horu Plechý, což je nejvyšší vrchol té české strany Šumavy. A přitom mi napadlo, že ten vejlet bychom si další mohli udělat sem, takže my jsme teď v Nový Peci. Nová Pec, je to část Nový Pece zvaná Lás. Tady je takový parkoviště u horské služby. Jo? Horská služba je tady. A tadyhle takovýhle parkoviště. Je to placený. 100 na den. A tady odsud jde vyjít na takovou pěknou docela trasu na Plešní jezero, na Plechý a odsud na Třístoličník a do Nového Údolí, což je ta trasa, co dneska půjdeme, takhle jo. Takže teď konci vyšlápneme k Plešnému jezeru kolem Schwarzenberského kanálu přes rozcestí Říjiště, kde v sezóně bývá kiosek. Uvidíme, jestli bude nebo nebude ještě otevřený, nebo jestli už ho nezrušili, to nevím. Ale mapy hlásí, že tam furt je. A přes Kamenný moře vyšlápnem k jezeru Plechý teda. Odsud tam bude jako těžký stoupák takovej. Se vydáme na vrchol, na Plechý a po Hřebenovce na Třístoličník, kde teda je restaurace. Uvidíme, v kolik tam přijdem. A tam už potom slezeme dolů do Nového Údolí a vlakem popojedeme zpátky tady do Nový Pece. Takže já doufám, že si to užijeme, je to hezká trasa. Jedna asi tak jako z nejhezčích tady takhle v těch jižních Čechách, pokud máte rádi kopečky, co můžete jít. Tak jo, tak pojďte se mnou. Tak a my tady už jdeme kolem toho slibovaného Schwarzenberského kanálu, ten je tady. Kouknout. Ten sloužil k plavení dříví. Už někam snad do Rakouska. A je to vlastně teď technická památka, nebo národní kulturní památka. No, postavili ho teda Schwarzenbergové, přesně teda na příkaz Jana Nepomuckého prvního ze Schwarzenberga. A postavili ho někdy na konci 18. století. A přátelé, on fungoval normálně do roku 1962, 170 let. Takže tohle je taková stoka, nebo prostě kanál, kolem kterého se tady na Šumavě v oblasti tady té Nový Pece a Plechýho budete pohybovat často. Tak jo, jdeme dál. Další je tu teda Říjiště, rozcestí. A viděl jsem ceduli, že by tam mělo být otevříno, tak uvidíme. Jenom ještě, než dojdeme k Plešnému jezeru, tak něco o té trase. Tahle trasa by měla mít něco okolo 20 až 25 kilometrů, záleží, jak se budu co vodat a kudy teda půjdu nakonec. Já odkaz na tu mapu, na tu trasu i na ty zajímavé místa dám zase pod video, takže tam se na to můžete mrknout. Tohle samozřejmě není jediná přístupová cesta na Plechý. Jo, krom toho, že se tam dá dojít z Německa, tak
se tam dá dojít ještě tady z Nový Pece, z části zvaný Jelení. Tam možná ta trasa minimálně na to Plešní jezero je lepší, jednodušší, ale tato je podle mě hezčí. Takže jestli všechno vyjde, jo, a má být hezky, má být teplo, tak nás čekají krásné výhledy a možná, pokud bude dobrá viditelnost, tak bychom mohli vidět i Alpy. Jinak ještě nás tam čeká po cestě na Třístolečník takový místo, který se nazývá Trojmezí, což je vlastně hraniční bod mezi Českem, Rakouskem a Německem. Je to spojnice těchto 3 států. Takže to se taky natočíme. No a my už přicházíme a za chvilku budeme na hřišti. My teda se teď blížíme k tomu rozcestí, Říještě, se to tu jmenuje. A už to vypadá, že dneska vyrazit na Plechý jsem neměl sám tenhle nápad. Tak tady jde docela dost lidí a vypadá to, že je otevříno. My tady budeme zahybat u toho kiosku doprava. Ale dalo by se jít i rovně na Plechý. Ta trasa potom je tam, nevím, nešel jsem tudy, jo, ale dojdete jak na hranici s Rakouskem a potom po hranici, po čáře, dojdete až na Plechý. Měla by být snad o něco jednodušší. Obejdete to Kamenné moře, nestoupáte tak prudce u Plešního jezera. Tak uvidíme, já jdu doprava. Záleží na vás, když si vyberete. A kiosek je otevřený, tak si jdeme něco dát. Já jsem posilněn kávou teďkon, jak jste mohli vidět. Kiosek byl opravdu otevřený. Říkali, že jsou tady do 17. listopadu, normálně každý den, a potom na Vánoce. Že už se tady stala taková tradice, že lidi chodí na Plechý na Vánoce nebo po Vánocích a na Silvestra. Takže můžete sem zajít i v této době. Kiosek by měl být otevřený. Jo, je tam výčepní automat taky. Ten už jste viděli v minulém videu v Bližší Lhotě. A tady je taky, ale teda funguje jenom když svítí slunce, jo. Protože sem nevede elektrika, všechno je to na solárech. Takže pokud chcete preso nebo něco, co se nějak tepelně upravuje a nejde to na ohni, tak musí svítit, což mám dneska štěstí, to vyšlo. My jsme tady minule byli někdy před 2 lety
A to bylo asi 130 cm sněhu. Tahle ta cesta až k Plešnému jezeru je v pohodě. Jo. Ono už to bylo po zimě, takže 130 cm bylo na hoře, na Plechým. Nevěřili jsme tomu, protože u nás sníh nebyl. Tady bylo pokotníky ani ne. No a nahoře jsme se brodili ve sněhu a hledali jsme cestu, protože ještě připadlo tenkrát přes noc. Já vám do videa hodím nějaký fotky. Nicméně nám tenkrát vyšlo počasí a bylo to nádherný. Čerstvě napadený sníh a ten prvový šlap v tom sněhu byl prostě skvělý. Ale proč to říkám? Pokud byste se rozhodli jít v nějakým takovýmhle období, kdy je sníh nebo hodně sněhu, tak jsem určitě doporučuji nesmeky, případně na tu hřebenovku i sněžnice. My jsme ty nesmeky měli a bez nich prostě od toho Plešného jezera na ten Plechý nenastoupáte. A takže bacha na to. Je to fakt nebezpečný, obzvlášť když to pak ještě taje, tak se můžete mimo tu ušlapanou cestu propadat dost hluboko do sněhu. Tam opravdu doporučuji si to pečlivě rozmyslet, vědět, co děláte a neriskovat zbytečně. Jdeme teda dál. Pořádné stoupání nás teprve čeká až za Plešným jezerem. Nicméně teď dojdeme k turistickému nouzovému nocovišti. Tam se dáme doleva a přes Kamenné moře dojdeme k Plešnému jezeru. Tak jdem. No tak vy jste právě zjistili, proč se Kamenné moře jmenuje Kamenné moře. Je to proto, že ta cesta a vlastně celkově tady je to hodně kamenitý. Pokud se rozhodnete jít tuhle trasu, tak opravdu bacha. Fakt jenom pokud máte dobrý vybavení a cítíte se na to. Obzvlášť, když to bude třeba kluský, jo? Je to porostlý mechem místama. Je to fakt bohubu. Takže dávejte pozor. Já bych vás nerad nahnal někam, kde by se vám něco potom stalo. Ale už tady se začínají otvírat takovýhle krásný výhledy. Jo, vy z toho tady budete nadšený, prostě jste sem přišli, že jo, a tyjo, takový výhled je nádhera. Nicméně my jdeme ještě až tamhle, jo, nahoru. No a jak asi logika napovídá, tak odsud ty výhledy budou ještě daleko lepší. Takže máme se na co těšit a teď už přijdeme k Plešnému jezeru.
slibované Plešné jezero. Právě jsme sem došli od toho minulého vstupu, tady už je to fakt kousek. A teď se na něj můžeme tady podívat. Takže je to nádhera, jo. To jezero má největší hloubku asi 18,3 metru. Je to teda ledovcové jezero. Nad ním se tyčí hora Plechý a zadržuje něco okolo 617 000 kubíků vody. Tak, nás teď čeká tamhle výstup po pravé straně takhle toho jezera nahoru. Teď nás čeká ta největší makačka, ale jakmile dojdeme nahoru na Plechý, tak už to bude v pohodě. Tam už je to hřebenovka na 3 stolečník a už jenom dolů. Jdem dál. No, my už jsme skoro nahoře. Jsem trošku zadejchanej, je to makačka. A tady po cestě je tady ten památník takhle. Ukážu. Takovýhle monument tady stojí. A je to pomník a vyhlídka Adalberta Stiftera. Jsme teda ve výšce 1311 metrů nad mořem. A je tam moc pěkná vyhlídková plošina. Určitě vám doporučuji se tam zajít podívat. Je tam nádherný výhled na Plešné jezero, na Lipno i na Plechý, který už je kousek od nás a už tam za chviličku budeme. Tak jo, to co právě vidíte za mnou tamhle, to je Plechý, takže jsme v tom hlavním cíli té dnešní cesty. Má teda 1378 metrů nad mořem, je to nejvyšší bod Šumavy na české straně a je tu nádherný výhled. Mohli jste vidět tady ty stromy suchý celý, to udělal kůrovec a já to beru, jo, je to příroda. Už se to obnovuje a navíc máme dobrou viditelnost, tady aspoň vidíme úplně všude. Takže se podíváme tady
vylezem si tam k tomu kříži tamhle nahoru a potom se vydáme tamhle takhle tou cestou je tam vidět a tamhle v dálce je třístoličník. Tak, já už jsem naslez dolů, pokochal jsem se výhledama, věřím, že vám se to taky bude líbit. A teď pokračujeme dál tady po vlastně hranici Rakouska a Česka směrem k Trojmezí, což je teda ten bod, kde se stýkají Rakousko, Česko a Německo. Takže tam si možná něco řekneme dalšího. A teď už jdeme dál. Právě stojíme u Trojmezí, takže jak už jsem říkal, hranice mezi Českem, Rakouskem a Německem. Tam tady něco předvedu, jo. Koukejte, hele, teď jsem v Čechách, jsem v Rakousku, jsem v Německu a teď jsem zase v Čechách. Myslím si, že to je jedna z nejrychlejších způsobů, jak navštívit 2000 země a vrátit se zpátky, jo, za pár vteřin. Takže je tu spousta lidí, já půjdu takhle dál už. Je tu spousta lidí a jsou to hlavně Rakušáci a Němci. A já vám za malou chvíli řeknu proč. Určitě to pochopíte taky. Tak jo, tak pojďme dál.
teď přicházím ke třístoličníku a teď vám chci říct, proč tady jsou samí Němci a Rakušáci. Čechy jsem potkal asi 4, Rakušáků, Němců asi jak 300. A ten důvod je jednoduchý. Na té naší straně je národní park, že jo? Zákaz, prostě slezete ze stezky, exemplárně vás zastřelí i s celou vaší rodinou. A v Německu tam je to trošku jinak. Tady postavíme asfaltku až nahoru. Jo, takže jsem se dal normálně, nevím jestli až nahoru, ale někam tadyhle kousek dolů se dá dojet s autem, snad se jezdí i autobus a tak dále. Takže oni sem přijedou, tady tou hřebenovkou se vydají, to je jednoduchá trasa, že jo, směrem na Plechý a projdou to rychle, snadno, v polokošilích a jelikož je to hřebenovka, tak tam mají spoustu výhledů a spoustu fotek na Facebook a byli jsme na horách, takže mají to trošku jednodušší. Dobře, já jdu teď nahoru do restaurace, dám si tam nějaký jídlo, když to půjde, a možná pivo. Tak jo. Tak je tu krásný výhled, přátelé. Jinak já teda jsem si dal Radler a potřeboval jsem vám ukázat tuhle věc. To currywurst. A já vám o něm pak něco povím. Zdárně snědeno, přátelé. Já jsem si to dal to jídlo jenom kvůli tomu, abych vám ukázal tuhle neskonalou pitomost, prostě, kterou já prostě nedokážu pochopit, jo. Jak někdo může, je to currywurst, jo. Jak říkají oni, currywurst. A oni normálně vemou nějakou klobásu nebo párek, opečou ho, na to nakydají nějakou omáčku z kečupu a snad Coca-Coly, udělají k tomu hranolky a posypou to curry. Já vůbec nechápu, jak tohle, jako to musel vygenerovat jako, nevím, tyjo, generátor náhodných slov, nebo já nevím, jako náhodných surovin spíš. Babica, nebo já nevím. Takže já jsem vám to chtěl ukázat, ale jinak tady v té restauraci vaří dobře, je to všechno v pohodě. Dokonce jsem měl štěstí, paní servírka byla Češka, dá se platit kartou a opravdu, když už tu budete, tady se můžete zastavit, minimálně je tu záchod, takže budete potřebovat, takže dá se, jo. Takže my jsme teď na třístoličníku, já ještě popojdu tamhle kousek, tam je taky jeden vrchol, Hochstein, tak tam si vylezem taky na to. A teď ještě tadyhle vám musím ukázat tohle, takže je samozřejmě povinnost. Je samozřejmě povinnost tady se vyfotit a dát si to na Facebook a na další sociální sítě, abyste mohli světu ukázat, že jste horalové a došli jste od auta až sem, prostě ten kousek. Takže tak. Ale jinak je tu nádherný výhled z té hospody taky. Určitě doporučuju. Tak, tohle za mnou je teda Hochstein. My si tam teď vyšlápneme, tady mám takových pár schodů tady, kříž nahoře. A pak už nás čeká cesta dolů, do Nového Údolí. Tam už čekám teda, že lidí nebude tolik.
a není tam ani už tolik toho, co k vidění. Hezká příroda. Tak jo, já vám ukážu ještě výhled tady. Takhle vypadá cesta tady z Třístoličníků do Nového Údolí. Opět po hranici, tentokrát teda Německo-Česko. A tyjo, Němci si tam postaví dálnici z druhé strany. Divím, že tam není metro. Je to do kopce. A my tady jdeme po kamení, takhle. Ale líbí se mi to víc, ale je to hezčí, ne? To je příroda, podívejte, ty výhledy, jo. A ten klid. Žádný autobusy, nic. Tak já se zkusím přihlásit buď ještě někde cestou, nebo až v Novém Údolí. Uvidíme, jak stihneme vlak. A když bychom tam měli ještě nějakou mezeru časovou, tak bychom se tam ještě někde možná na něco podívali v tom Novém Údolí. Tak já jdu dávat pozor dál na cestu a za chvíli teda. Jsme v Novém Údolí. Takže jsme došli do konce cesty, do konce téhle trasy, vlastně té pěší části, ne tak úplně, jo. Já tady odsud pojedu do Nový Pece zpátky. Měl jsem je s vlakem, tady takhle krásně, hele, koleje, ale je výluka, takže pojedu autobusem. Jede mi to asi za 1,5 hodiny. A
v Nový Peci přijedeme na nádraží a odsud je třeba pěšky potom ještě dojít na to parkoviště, ze kterého jsme startovali. Jo. A tam bychom si to potom uzavřeli, celý ten výlet, jinak tahle část té trasy má 22,34 km jsme ušli a něco teda ještě nám zbývá v té Nový Peci. Tak jo, tak máme čas, tak asi si tu ještě něco ukážem. Tady pár věcí tu je. Tak přátelé, ono je to tady všechno skoro na jednom místě, jo. Takže Nový Údolí není žádný velkoměsto. Takže tady je to vlakový nádraží, včetně teda autobusového. A co tu je zajímavého? Tak tady je, hele, nějaká výstava. Klostermanova Šumava. Koukal jsem, vstupný dobrovolný, nějaká pohádková Šumava. Můžete sem zajít, zkrátit čas, když tak při čekání na vlak. A tohle mě zaujalo hodně. Tady je normálně krčma, vagon. Jo, část toho je asi muzeum, to není otevřený, teď to vypadá. A jinak je tady normálně ve vagonu prostě hospodář, kiosek. Je tady parádní. Můžu zeptat, jestli berou kartu. Nikde nemám. Tak, tadyhle kousík malej je tahle věc. Pošumavská jíždní dráha, hele. Nejkratší mezinárodní železnice na světě. Doba jízdy je 24 vteřin. A jízdné je dobrovolné a není-li zveřejněn jízdní řád, pak je utajen. No, tak se na to koukneme, ale tady je mašinka, takováhle. Hned tady vedle je Údolský potok, což je teda hranice tady mezi Českem a Německem. Už jste viděli tam pozůstatek železné opony, tam nějakou tu strážní věž a zbytky toho plotu. Takže to se tady opravdu odehrávalo. Tady je krajina roku, Šumava. No a tady vidíte, potůček je hranice. Takže bum. A jsme v Německu. No nicméně já tady se zdržovat nějak nebudu. Já to otáčím, jdu se zeptat do vagonu, jestli jde platit kartou, když tak jsem viděl naproti nějaký travel free shop nebo co, tam by to snad jít mohlo. A něco si koupím a ještě vám ukážu jednu věc tady. Tak jo, jdu se občerstvit. No, jak jste mohli vidět, tak jsem se posilnil birelem v té hospůdce ve vagonu. Dobrá zpráva, platit kartou jde. Signál tady teda jako moc extra není, takže čeká se na to, ale jde to. Musím teda říct, že ta hospoda je taková, nebo jak to nazvat, je taková trošku volnomyšlenkářská, bych řekl. Takže je to tam takový svérázný, ale skvěle jsem se tam pokecal s místníma i s hospodským a bylo to super. Teď teda ta věc, kterou jsem vám chtěl ukázat, už to vidíte za mnou tady. Já to ještě ukážu takhle. Doufám, že tam bude něco vidět přes to slunce. Je to studená Vltava. Ta studená Vltava vzniká vlastně soutokem nějakých dvou potoků, tady kousíček v Německu u Heidmühle a teče potom teda takhle dál až někam pod Volary, kde je soutok s teplou Vltavou a dál už je to prostě jenom Vltava.
Tak. Jdu na vlak, nebo teda spíš na autobus. Škoda, čekal jsem, že se projedeme vlakem. Nevadí, to se nedá nic dělat. A další zastávka bude Nová Pec, teda no. Odsud si popojdeme do Lázu, zpátky k parkovišti a tam to zakončíme. Stanice Nová Pec a mě tady vyhodil autobus teda. Výluka byla o kousek vedle, ale abyste neřekli, já jsem došel až sem, aby jsme to měli stejný, pokud se rozhodnete jít tuhle trasu. Takže teď se vydáme směrem zpátky na Láz. Nevím takhle přesně, jak to je daleko, ale myslím si, že to bude něco okolo 2 kilometrů. A tam už je parkoviště, kde jsme ráno nechali auto a tam se rozloučíme, tam to nějak zhodnotíme a pojedeme domů. Tak jo, přátelé, my jsme v cíli, za mnou teda je horská služba a parkoviště, odkud jsme ráno vycházeli. Já jsem to chtěl natočit u auta, ale otevřel jsem si kufr, sednul jsem si tam, že to nějak uzavřu tady a přišla partička kluků, kteří si taky sedli do kufru a povídají si, pak přišla ještě partička holek, kteří si sedli do kufru, takže tam všichni sedí v kufru a všichni si tam povídají. Tak jsem se tady vzdálil o trošku dál, tak doufám, že mi odpustíte, že nejsem přímo na tom parkovišti. Tak jo, hele, my jsme ušli teda tu první část do toho nového údolí nějakých 22,33 km. Potom z Nový Pece sem to bylo nějakých 2,57, takže dohromady nám to dělá necelých 30 km. Ta trasa. Jak se šlo, hele, šlo se pěkně. Opravdu jsem si to užil, bylo krásné počasí, bylo teplo. Místa máš moc teda, ale tak jsem vychytal takový poslední teplej podzimní den, nebo kdo ví, jestli poslední, ale určitě jeden z nich. Pocity jsou skvělý z té cesty. Ta trasa je trošku složitější, přece jenom jde se hodně po kamenech. Z toho třístoličníku to vám nedoporučuji jít nahoru, jo, tam spíš dolů touhle cestou. A i s tou dopravou samozřejmě tady jsou jiné možnosti, můžete ráno nechat auto v Nový Peci a jít to z Nový Pece s tím, že pak přijedete rovnou tam, jenom sednete do auta a jedete. Ale já jsem se rozhodl prostě pro tuhle možnost, abych ráno mohl tady rovnou začít stoupat. Ta trasa není pro děti tahleta, jo, vyloženě. Opravdu, pokud máte malé děti, nebral bych je tam, nebo zvolil jinou trasu, jsou tu jiné možnosti. Je to hodně kamenitý, hodně kořenů a od toho Plešného jezera na ten Plechý je to místama i dost po hraně, jo, že hned vedle je sráz a opravdu hluboký sráz, jo, k tomu Plešnému jezeru, takže tam
Jednak si myslím, že by to ty děti ani nevyšláply od Plešného jezera a jednak nevím, jestli jste schopni je uhlídat. Jo, takže bacha na to. Ohledně vybavení na tuhle trasu, já jsem si dneska teda vzal Altry, Longpeaky, jsou to běžecký trailové boty. Na dnešek byly úplně v pohodě. Jo? Pokud by bylo nějaký horší počasí, třeba mokro nebo něco takového, určitě pohory. A celkově i když je takhle, tak s těma pohorama nic neskazíte. Jinak to určitě stojí za návštěvu, jak to Plešné jezero, tak ten Plechý a ta skvělá hřebenovka potom na Třístoličník. Ta je opravdu krásná, plná skvělých výhledů a když budete mít štěstí jako my dneska, tak uvidíte Alpy. A je to famózní. Po cestě jsem teda potkal spoustu fajn lidí i. Zakecal jsem se několikrát, jak v Novém Údolí, v té hospůdce, v tom vagonu, tak po cestě na té hřebenovce. Všichni byli skvělí, pěkně jsme si popovídali, bylo to parádní, všichni byli dobře naladěni, což je taky hezký. A uvidíte, já zase pod video dám mapu, jednak tam označím ty body jednotlivý, kde jsem něco říkal nebo něco vám ukazoval a jednak tam dám celou tu trasu, ať už z hodinek a nebo čistě naplánovanou jako čistou na mapách. To je asi pro dnešek všechno teda, já bych vám chtěl moc poděkovat, jestli jste to dokoukali až sem. Budu rád určitě, pokud budete komentovat, ptát se pod video, budu rád, pokud dáte odběr nějaký. Je to pro mě taková odměna za to, co dělám. No a já doufám, že se uvidíme zase příště, zase co nejdřív. Budu přemýšlet co nebo kam bychom šli a co bychom si natočili dalšího. Kam bychom se podívali, klidně dávejte návrhy. Tak jo, hele, pro dnešek všechno, díky moc, mějte se hezky, opatrujte se a čau.